Jestliže je pro vás paragliding tím pravým sportem, tak dříve nebo později zcela určitě zatoužíte po svém vlastním padáku. Koupit nový kluzák není zas až tak složitá věc. Nejprve si z nabídky vyberete typ a velikost, pak zvolíte oblíbenou barvu a zajdete do prodejny a padák si koupíte. Zážitky z létání je možno jen těžko popsat slovy, nehledě na to, že pohledy, které se vám naskytnou ze sedačky pod padákem, nezachytí žádný fotoaparát ani kamera. Vyrobit moderní padákový kluzák ale už tak jednoduché není. Než spatří světlo světa, je tu spousta zkoušek, mnoho hodin vývoje, tisíce naježděných kilometrů. A co všechno se musí udělat, než si svého nového miláčka můžete z obchodu odnést, si teď ukážeme. Na začátku řeší konstruktér kompromis mezi požadavky na maximální výkon, vysokou stabilitu a pasivní bezpečnost. A ty jsou rozdílné v kategorii A pro začátečníky a mírně pokročilé, B pro zkušenější piloty nebo C pro závodníky. Vývoj si už dnes nelze představit bez počítače. Ten sice dokáže nakreslit, spočítat a vymodelovat nový padák a zjistit jeho vlastnosti, ale vždy jen z údajů, které mu konstruktér zadá. Proto hodně záleží na zkušenostech z konstrukce předchozích typů. Všechny díly prototypu se nejprve nakreslí na papír ve skutečné velikosti. Moderní konstrukce se skládá z více jak 130 jednotlivých dílů, což znamená, že se pokreslí 120 čtverečních metrů papírové role. Jak postupuje doba, rostou nároky na přesnost. Přestože nový padák měří několik metrů, tolerance jednotlivých částí je menší než 1 mm. Šablony se nejprve vystřihnou, poté položí na látku a horkým hrotem se jednotlivé díly padáku vyříznou. Spotřebuje se přes 100 čtverečních metrů materiálu, který je neprodyšný, lehký, extrémně pevný a vodoodpudivý. Můžete si vybrat z celé řady barev. Přestože žijeme v moderní době, zatím nikdo nevymyslel stroj, který by při šití padáku nahradil šikovnou švadlenu. Sešití všech dílů vrchlíku trvá asi 4 dny a spotřebuje se přitom přes 1 km speciální syntetické nitě. Kvalita, přesnost a preciznost šití je rozhodující pro dosažení optimálních letových vlastností. V této fázi nelze nic uspěchat, vše se několikrát důkladně kontroluje, protože případná i malá chyba by mohla způsobit za letu katastrofu. Poslední fázi výroby je navázání šňůr. I tady se pracuje s přesností pod 1 mm. Díky kevlarovému jádru vydrží jedna šňůra v závislosti na tloušce 60 až 250 kg. Šňůry se provléknou do našitých poutek vrchlíku. Jejich celková délka je okolo 300 metrů a jejich počet v závislosti na typu je okolo 120. Navázání jednoho padáku trvá okolo 2 hodin. Nakonec bývá navléknout šňůry do karabin popruhu a zajistit. Nic se nesmí zaměnit a při této operaci záleží i na pořadí, v jakém se šňůry do karabiny navléknou. Karabiny jsou ocelové, každá vydrží hravě 200 kg tahu a jejich celkem na padáku 6 až 8. Nový padák se nejprve vyzkouší na cvičné louce anebo v terénu s velmi malým převýšením. Testovací pilot zvedne padák nad hlavu a pečlivě přezkoumá jeho tvar. Nahrubo vyzkouší chod a tuhost řízení. Zjistí, jak se padák snadno zvedá a je-li ochoten zůstat v letové pozici i při slabém větru.
první zkušební a testovací lety se na novém padáku provádějí kvůli bezpečnosti vždy nad vodní hladinou. A protože takových terénů, kde hned pod startovačkou je vhodná vodní plocha, není u nás mnoho, je třeba si vzít pas a vyrazit do ciziny. Jak už jsme konstatovali, kategorie padáků se vzájemně odlišují nejen výkonem, ale hlavně stabilitou a potřebnou mírou zásahu pilota do řízení v nestandardních režimech letu. Jednoduše a s mírou nadsázkou lze říci, že pokud se s padákem kategorie A dostanete vlivem počasí nebo špatnou pilotáží do nebezpečné či krizové situace, stačí ve většině případů jen uvolnit řízení a padák v krátké době vyřeší problém za vás. Takzvanému Bčku už musí pilot trochu pomoci a Cčkový padák se bez správného a včasného zásahu pilota jednoduše neobejde. I tady platí něco za něco. Vysoká stabilita a pasivní bezpečnost Aček je zaplacena horší klouzavostí, což v praxi znamená, že musíte mít větší výšku, abyste dolétli tam, kam chcete. Testovací pilot úmyslně uvádí padák do nestandardních režimů, takzvaných figur, a zjišťuje, jak reaguje a jakou má snahu o regeneraci. To znamená přejít do normálního klouzavého letu. Postupně se přechází od snadných figur po ty obtížnější a více nebezpečné. Chování a reakce padáku se bedlivě sleduje. Když se padák nechová tak, jak by měl, musí se mu změnit nastavení. Výsledky testů za celý den se večer vyhodnotí a hledá se nové nastavení pro další testy. Změnit nastavení padáku znamená zkrátit nebo prodloužit některé šňůry, u prototypu i místo jejich uchycení. Kterou šňůru zkrátit nebo prodloužit a okolik, to je mistrovská alchymie každého konstruktéra či testovacího pilota. I v tomto případě mohou mít rozhodující vliv na chování padáku centimetry a u některých šňůr i milimetry jejich délky. Nalézt optimální řešení neboli odladit padák znamená několik dnů intenzivních zkoušek. Když je padák odladěn, nastává poslední a nejdůležitější fáze. Hotový prototyp se přeměří a podle něj se ušije finální kus. Ten se musí podrobit nezávislým zkušebním testům. Padák se připojí lanem za nákladní automobil. Lano se přetrhne při síle odpovídající 8 až 12 násobku běžného zatížení. Všechny švy a šňůry musí bezpodmínečně vydržet. Nezávislý zkušební test pilot znovu ověří letové vlastnosti a chování padáku. Posledním testem je takzvaná zkouška statickým zatížením. Padák se opět připojí k nákladnímu automobilu, ale tentokrát přes siloměry. Auto jede tak rychle, aby po určenou dobu padák vyvinul sílu minimálně 8 až 12 násobku běžného zatížení. Pokud i v tomto testu všechny šby a šňůry vydrží, dostane padák oficiální certifikaci a zařazení do kategorie. Výroba nového typu padáků může začít.